Takže čau lidi, tam vás u další videáček a dneska tady máme další video. Toto video bude takové trošku neobvyklé. Na mém kanále se vám líbí hodně videí typu Ask, jo? Takže minule jste na to dali 13 lajků dokonce. Měla to docela i hezký zhlídnutí. Ale to nejhlavnější, dali jste tam spoustu nových odběrů a to se mi líbilo. Za to vám chci ještě teď poděkovat a vím, že jsem za to už děkovala v minulém videu Kouzlo a čáry, který budete mít vlastně v popisku. A byste se mohli podívat, protože si myslím, že by bylo dobré, aby se to dostalo trošku dál, protože je to moje vlastně vymyšlené kouzlo, co jsem vymyslela já. Je to úplně na tom stejném místě, akorát, že teďka jsem trošku na straně, protože si myslím, že i hezký světlo je hezký. A taky, protože mi přišlo, že je na čase trošku jinak točit videa a o tom se hodně dozvíte u poslední otázky a nebudeme to dál zdržovat a jdeme na to. Tvůj trapný zážitek. Takže můj trapný zážitek, jako tohle je trošku horší otázka. Z toho důvodu, že já si žádný trapný zážitek nepamatuju. Asi nejtrapnější zážitek byl, že... Já nevím, můj nejtrapnější zážitek, moje hlava asi vymrzala, protože já si ho nepamatuju. Takže jdeme na další otázku. Tvůj skvělý zážitek. No, můj nejskvělejší zážitek asi nevím. Já jich mám spoustu, jo, třeba... Nemůžu si vybavit, jo. Třeba, když jsme byli v plzeňský zoo, to si ještě pamatuju, tam jsme si hladili velblouda, jestli se tomu tak říká. Velbloud. Velbloud je ten s dvěma kopečkama na zádech. Tak toho jsme si hladili. Takže tam v plzeňský zoo jsme si ho hladili, byl hezký, hustý, velký byl. No a třeba spoustu zážitků mám, třeba první škola v přírodě, druhá, třetí a spousta takových zážitků, jo. Já jich mám fakt hodně, teďka byly nějaký příklady třeba, jo, které jsou, které se dají brát jako nejlepší zážitky, ale jako ty nejlepší nemám asi, je jich spoustu, jo, těch zážitků a nedokážu vám teďka úplně oznámit ve videu a říct vám, jaký jsou to zrovna zážitky. Takže můžeme jít na další otázku. Na kolik let se vidíš? Takže já se vidím asi na 6 až 7 let, protože to je takový ten typický věk, kdy prostě dítě dělá kraviny a je v první třídě. Může být i v druhý, ale já se vidím spíš na těch 6 až 7, kdy je člověk v první třídě, protože občas se tak chovám. Ejo. Tady budete mít takovou kratší sketch do tohohle videa, jak já se chovám jako malý dítě. Kolik to asi bude? Už možná vím. Ach jo. Ach jo. Nebo. Doháj.
Ne, to bude špatně, to bude špatně. To bude špatně, tohle to vím, to bude určitě špatně, to bude určitě a 100% špatně. Tak, tohle to už bude dobře. Takhle si to ještě obtáhnu. Tohle už by mělo být dobře. Tak. Takže tohleto si zaslouží obrovský, ale obrovský potlesk. Samozřejmě pro mě ten potlesk. Pro mě to úplně. A teďka taneček. Tady výsledek! Tady je výsledek, tady výsledek, výsledek. Sledujeme jedničku, excelentní. Výsledek, splněn. Splněno. Ale teďka další úkol. Blbej kašel. Nesnáším dodělávání úkolů. Takže já doufám, že se vám teda ta kratší sketch líbila. Protože tohle to byla kratší sketch, proč si myslím, že vypadám jak malý dítě. Takže to byla ta sketch a můžeme jít na další otázku. Kolik nejvíce knih jednoho typu si kdy přečetla? Takže tohle bude malý poserotka, protože to jsem přečetla všechny díly, všech 12 knížek za necelý 3 měsíce. Od 24. prosince do dneška, do 20. do 17. března. Všechny knihy jsou přečtené. Před včerejškem a před včerejškem jsem je všechny dočetla a občas toho i teďka večer lituju, protože já vždycky si čtu knihu a pak usnu, ale teďka už nemám co číst, takže dělám kraviny, než usnu. A nebo tam prostě ležím, koukám do stropu, nebo si hraju s plišákama, protože jich mám fakt hodně v posteli a co se dá dělat. Tak jo, další otázka. Takže kolik jsme jich měli, že jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo, mám jich přesně 10. Koukám. Tak jo, ne 9, 9 jich mám. Co dělá tvoje domácí zvíře? Tak jo, tohle ta otázka je velmi hezká, protože teď právě uvidíte, co dělá moje domácí zvíře. Protože já jdu pro něj. Pískle, pak si ty moje malý zvířátko. Já tě vezmu ven, jenom ven. Hele, Nani, to je mojí Ksenie. Pozdrav do videa. Ahoj. Takže tohleto je moje malá pískle. Není ani rok, dostala jsem jí v září i z klecí, takže jsem jí hnedka vymejvala klec, aby tam mohla jít. Takže tohle je ta pískle, jo? Ona možná teďka bude rozespala trochu, protože ona spala v domečku. No a odpovídám na otázku, co dělá teďka moje pískle. Mazlí se se mnou. Že jo. Ráda bych vám ukázala, jaký krmím, ale teďka to asi úplně nepůjde. Já vám to ukážu na konci videa, budete mít kratší takovou ukázku, jak pískli krmím.
Já bych vám to klidně ukázala teďka, klidně bych vytáhla zrní, jenomže ona je taková, ona je takový taky poseroutka, protože jako, když ji mám v ruce, tak ona nechce zrní. Tak ona prostě nechce. Ale jen co jí dáte zrní, prostě dáte jí do klece, vezmete si kousek slunečnicový semínka a prostrčíte jí rourou od klece, tak ona si to veme. Prostě to nepochopíte. V ruce nic. A jen co jí dáte do klece a takhle prostrčíte tou rourkou do klece jedno zrníčko slunečnicový semínko, tak ona to sní. Teprv pak, až když je v kleci, viď? Já to nechápu. Jak bych vám to ukázala, na konci budete mít krátký video, jak tam je, jo? Takže bombujováš, vidíme se za chvíli bez pískle. A kde je to tlačítko? Pískle teda teďka pryč a myslím, že můžeme jít na další to další otázku. Tvůj nejstrašidelnější film. Co jsem viděla nejstrašidelnější film, nebylo nic. Akorát jako baví mě docela Harry Potter, ale ne, že bych na něj koukala furt, jo. Už jsem ho dlouho neviděla a myslím, že bych se jako ani nemám potřebu se na něj podívat. Takže jako. A není to nejstrašidelnější film, občas se na něj jenom podívám, jo. To je asi ten nejmín strašidelný film, co jsem kdy viděla. O kterém někdo říká, že je strašidelný, což nechápu. Dále taky vlastně tu máme další otázku. Tak, tohle je informační otázka poslední, o které jsem vám říkala na začátku. A to je, jaká videa teď v poslední době budou vycházet a jak často. Tohle je otázka, taková informační spíš pro vás. Jak už jsem říkala ze začátku, budu chtít trošku pozměnit atmosféru toho videa. Jak můžete vidět, teďka jsem trošku tady, místo toho tady. Tak jsem trošku tady, jo? Jsem tady a dřív jsem bývala uprostřed. Jsem trošku na straně, no takhle to budu trošku chtít pozměnit, trošku se budu chtít chovat jinak, chovat v těch videích, nebudu se chtít přetvařovat to tak. Budu dělat to, co umím, budu dělat tak, jak se chovám normálně. Nebudu se přetvařovat jako někteří youtubeři, jo? Takhle vám to chci říct, nebudou na kanále pořád let's play, let's play, let's play, let's play, let's play a pak normální video, jo? Takhle to nebude. Takhle si rovnou odškrtněte to, že takhle to bude. Protože vím, že let's play vás nebaví, s let's playem jsme nezačali dobrou cestou, byli dlouhou dobu jenom let's play, jo? Jinak taky vám chci říct, že budou nový let's play z Minecraftu, z toho důvodu, že mám nově nainstalovaný Minecraft. Nedávno jsem ji stáhnul a podle mě je to fakt pecka, není to, je to tak, je to ještě lepší, než je to vlastně na Xboxu, o hodně lepší. A já mám z toho radost, takže budou i let's play z Minecraftu, na to se těšte. A jak často budou vycházet videa? No, tohle už jako je těžší otázka, ale chtěla bych, aby docela dost často na to, abyste vlastně měli na co koukat. Takže tohle to by bylo pro tohle video všechno. Pokud se vám líbilo dnešní video, tak dejte like, odběr, mějte se krásně, pozdravujte mámu a čau! Takže jo lidi, tady máme teda poslední scénu, jak se vám slíbilo. Pískle už je tady nachystaná a já jí jdu dávat teda ty zrníčka, jo? Mám tu celkem 4 dohromady, takže já vám ukážu. Takhle ona papá přes klec. Já vám to ukážu ještě tak. Takhle ona papá. Nebudu vám to ukazovat zblízka, protože já to točím na notebook z toho důvodu, že můj foťák, přes který by to možná šlo natočit i jako takhle z tohohle tak on bohužel nenahrává zvuk, takže by to bylo celý bez zvuku, tak bych to musela dohrát na počítač a bylo by to takové složité.
Takhle málo zrníček proto, protože nemůžu najít zrní, v kterým je hodně těch slunečních svých semínek. Takže doufám, že takhle vám na ukázku stačilo, jak jsem ukazovala, že pískle papa. Jinak tato, takhle vypadá celá klec. Jo, takhle vypadá klec. A tady to žlutý, tak to je její běhací koule. Občas ji do toho dám a ona mi tady běhá různě po pokoji. Teď vám ho momentálně nebudu ukazovat, protože před chvilkou se tady vysávalo. Takže tady mám ještě vysavač na zemi. Taky mám na stole koš, stativ a svůj penál ze druhé nebo první třídy. Takže si myslím, že by to nebylo hodné. Tak jo, a pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, čet, mějte se krásně, pozdravujte mámu a čau.